Dámy a pánové, dobrý večer nebo dobrý podvečer. Já jsem rád, že jste dneska tady. Pro mě to bude hodinka, kdy si řekneme prostě věci, které mě trápí a které nosím v sobě. Já jsem 2 roky mlčel. V podstatě s některými z vás jsem se 2 roky neviděl, s některými ještě o něco déle, protože jsme žili ve státech a v roce 2013 jsme se vrátili zpátky do České republiky. A po těch 2 letech mlčení přišel čas na to, abych dneska vám řekl to, jak věci spojené s mým vlastně působením v rámci společnosti Lioness, jak ty věci jsou a jak je dneska vnímám a jaký je aktuální stav věci. A pro mě je to velmi důležitý moment jako pro člověka, protože jsem s vámi strávil s některými 10-11 let, s některými třeba o něco méně, protože jste přišli později, ale byl jsem jeden z těch lidí, kteří stáli vepředu a ukazoval jsem vám cestu, které jsem věřil, a vy jste šli po té cestě, protože jste si řekli, že to je ono. Já dneska nechci vyvolat jakoukoliv negativní emoci, o toho tady nejsme nikdo z nás, doufám, a ani to není mým cílem. Pro mě je cílem v podstatě dnešním dnem odejít ze společnosti Lioness. A řeknu vám důvody. Myslím si, že Jiří pro mě má připravené i otázky, a některé, které jsou na tělo, možná se mi nebude dobře odpovídat, ale je potřeba, aby jsme ty věci prostě vyndali ven, aby jsme je řekli. A pro mě je to v podstatě dneska zpověď před vámi, před lidmi, kteří jsou lidmi mého lidu, protože jste byli se mnou ty roky, a já bych vám za to chtěl poděkovat, za tu cestu, kterou jste mi dali, protože jste mi dali i cestu úspěchu, dali jste mi cestu podnikání, které trvalo více než 10 let, a já bych chtěl dneska prostě k tomu pár věcí říct. Tak já teda s dovolením začnu normálně klasicky, bavíme se o Lioness, 12 let zkušeností v Lioness. Začneme od píky, jaký byl teda tvůj začátek v této společnosti? V podstatě ten začátek pro mě byl rokem 2003, kdy Hubert Freidl poprvé přijel do Brna. Tu story hodně lidí zná, kdy jsme poprvé seděli ještě s mojí kolegyní a s pár dalšími lidmi z Moravy u jednoho společného stolu, kdy nám byla prezentovaná myšlenka, ale v té době jsme se neregistrovali do společnosti Lioness. V té době jsme se registrovali do společnosti Galva Gin a platili jsme zálohy do společnosti Galva Gin, a o několik týdnů později přišel pokyn ke změně smluv a vlastně smluv pro společnost Lioness. Takže to byl ten úplný začátek. Ta fakta jsou dostupná na internetu, já jsem se na to dneska ráno díval, na tuhle historii, jestli si pamatuju všechno správně, a ty věci vám vyběhnou ven. To byl jenom začátek té mé cesty. Začali jsme rokem 2003 v Čechách, na Slovensku. Já jsem pak měl pauzu roku 2005, kdy jsem šel mimo Lioness, a musím říct, že tady byla jedna dáma, které si nesmírně vážím, která v roce 2006 na začátku si mě zavolala do kanceláře, ještě v té době v Karlíně, a já jsem se vrátil zpátky. A pak začala ta cesta vlastně úspěšná let 2006, 7, 8, 9, 10 a tak dále. A ta dáma je Lenka Kodešová. A kdyby tady dneska mezi námi byla, tak bych řekl, Lenko, děkuju, protože to byl pro mě veliký člověk, který v té společnosti několik let působil jako jednatel, nebo jako jedna z jednatelů. Takže to byla ta doba vlastně toho začátku, a pak se začali přidávat skvělí lidi, a přišel rok 2008, 2009, 2010, kdy se ten obchod roztáčel a začali jsme být mezinárodní, začalo se nám dařit, a potom přišel rok 2011, kdy jsme se stěhovali jako rodina do Ameriky, vlastně, kde jsme měli ambice být mezi těmi prvními, být na začátku vlastně nově otevřeného trhu. Takže to bych bral jako začátek, ta popis té mojí cesty. Čili 12 let za sebou, začátek jsme si řekli, nebo tu genezi, co považuješ za zlomový okamžiky tvé kariéry, o kterých jsi teďka tady začal hovořit? Těch zlomových okamžiků, kdy jsem začal pochybovat o tom, jestli ta cesta je tou správnou cestou mojí,
tak bylo několik, asi to první, nevím, jestli si to někteří z vás pamatujete, byl rok 2010, kdy jsme dokončili dublovanou kvalifikaci prezidentstvímu, kdy moje žena stála v čele jedné z našich firem, která dosáhla prezidentství. A tam si myslím, že přišel první velký rozkol a moje zapochybování, protože v tu chvíli na tom prezidentstvímu nebyly přiznány bonusy a my jsme si to jeli vyřídit do Rakouska a v podstatě tam ta komunikace, kde chyběl Hubert Freidl, tak byla taková, že ten prezidentský bonus, který k tomu náležel, že není součástí marketingového plánu, že to je dárek. Takže ten bonus nám nebyl vyplácen vlastně od toho začátku kvalifikace a moje žena, byť dostala plaketu prezidentství a všechny tyhle věci, které s tím souvisí, tak jí bylo odepřeno jít na pódium na Sensationu a tam to pro mě bylo hodně těžké, protože to bylo ohromné setkání pro více než 10 000 lidí a já jsem musel jít dovnitř, protože jsem tam měl vás. Byli jste tam vy, já jsem vás nechtěl zklamat, ale moje žena tam nešla, protože pro ní to bylo velmi těžké, takže zůstala, tuším, že to byla Budapešť, takže zůstala v hotelu a mě nebylo dobře, protože jsem byl s vámi, byla tam obrovská úžasná atmosféra, já jsem byl jeden z těch prvních prezidentů s číslem 6, byl jsem na pódiu, ale chyběla mi tam žena. A já jsem v té době ty věci dělal v podstatě jako pro prestiž, už to byla otázka jenom principu toho, že to děláme proto, aby jsme dosáhli nějakých výsledků, další mety, která pro nás byla důležitá, abychom trávili čas společně, protože ten biznis jsme dělali společně a chtěli jsme všude být společně. Takže to byl asi ten první moment a pak jich bylo ještě několik, možná těch, kde jsem zapochyboval, ale tohle byl asi ten první zásadní, který mě zlomil, protože já jsem po tomhle incidentu tak jsem poslal své upline, včetně maďarských prezidentů, žádost o odprodej IDček, v podstatě, kdy jsem nabídl k prodeji své identity, protože jsem v tu chvíli v podstatě přestal věřit. Takže to bylo asi to nejsilnější. No rozumím, no, takže to, že si tam ještě zůstal, nevidíš to z dnešního pohledu jako chybu? Nedokážu říct, možná v té době to bylo o tom odejít, prodat svůj podíl. Se vstyčenou hlavou? No, je to těžký, protože jsou za váma tisíce lidí, kteří vám věřili a kteří do toho biznesu šli taky. A to je to nejtěžší tohle udělat. A pak přišel druhý okamžik asi těžký a ten byl veřejný pro vás, pro všechny, kdy jsem podal rezignaci jako člen prezidentského týmu na začátku června 2012, tuším, že to bylo 13. června, kdy ta rezignace šla na Facebook, kde vás bylo několik set, šla do struktury jako informace a hlavně šla všem členům boardu a všem prezidentům. A já jsem vystoupil proti novým všeobecným obchodním podmínkám, proti bodu 14.2, který znamenal možnost vyloučení bez udání důvodu do 8 týdnů. A protože byla velká vlna, velká bouře kolem toho, mnoho lidí, kteří v podstatě se vzepřeli a říkali, že tohle je špatně a začali se bát, tak já jsem udělal ten veřejný krok, že jsem dal rezignaci jako člen prezidentského týmu, protože nedokážu v podstatě chránit svou strukturu. A na základě toho pak bylo setkání v Brně s Hubertem Freidlem, setkání s lídry a já jsem mu tam oznámil svůj odchod v podstatě, kdy jdu do ústraní a kdy se chci už věnovat jinému biznesu. Rozumím. Když jsme u těch negativnějších věcí za těch 12 let, na ty pozitivní určitě ještě dojde. Tady si vyjmenoval dva takové jako horší momenty. Jaký chyby by si viděl třeba na svý straně, který jsi dopustil za tu dobu, co tam to funguješ? Možná tam, nebo ne možná, ale určitě tam byla nebo byly momenty, kdy fungovalo ego. Kdy jste úspěšní, jste uznávaní, vyděláváte dostatek peněz a chcete být ještě úspěšnější, chcete těm ostatním dokázat prostě, že na to máte. A tam bylo možná pár takových momentů, kdy to moje ego prostě bylo někde vepředu
a kdy jsem se snažil v podstatě dělat na té mezinárodní úrovni nějaké věci, snažil jsem se pracovat a v podstatě to si myslím, že byla jedna z těch negativních věcí, která je spojená s tím, kdy se najednou dostanete v uvozovkách k nějaké moci, protože jste někde členem prezidentského týmu, máte pocit prostě, že v tu chvíli máte nějaké království. Sebereflexe. Je dokonce něco, co by si jako ze své kariéry nejradši vymazal, nebo na co nerad vzpomínáš, či dokonce za co se vyloženě stydíš? Jsou dva momenty, který bych rád vymazal ze svého života. Jeden byl nesmírně ponižující pro mě jako pro chlapa, protože tuším, že to byl konec roku 2012, někdy přelom října, a když půjdu dodat, tak půjdu do přesného datumu, protože jsme byli v LA, já jsem měl hovor z Grácu a objednal si mě na hovor Hubert a v podstatě jsem měl velmi ostrý rozhovor ze strany firmy a v podstatě jsem musel vypnout své webové stránky, protože jsem měl svůj web Jaroslav Pilný, kde jsem prezentoval svoji práci, to, že dělám multilevel marketing, to, že jsem mentorem multilevel marketingu, ukazoval jsem naší cestu, v podstatě pro lidi ten web byl hodně sledovaný a pro život v Americe byla nutnost, pokud jsem chtěl uspět, tak být veřejně činný, protože pokud bych nebyl veřejně činný, tak neexistuju. A tam přišel okamžik, kdy jsem dostal lhůtu 48 hodin, že ten web musím vypnout, a že musím napsat motivační dopis do Grácu a já jsem to tenkrát udělal. A já jsem měl strach o svou rodinu, měl jsem malýho 3letýho synka, žil jsem v Americe, měli jsme obrovský náklady s tím spojený, protože život v LA byl náročnou disciplínou a tady jsme měli 5 firem, zaměstnance, tohle všechno a já jsem nechtěl ohrozit rodinu. A to byl okamžik, ve kterém se já stydím jako chlap, kdy mi není dobře, protože já jsem v tom momentě měl říct, jako nezlobte se na mě, ale takhle ne. A pak přišel asi ještě... Do toho vstoupím, omlouvám se, co si máme představit pod pojmem motivační dopis do Gracu? A v podstatě ten dopis měl, v tom dopisu jsem hovořil o tom, jak to chci dělat dál, ten obchod, který děláme, takže to byl ten jakoby můj motivační dopis, který znamenal můj postoj k té společnosti a k tomu dalšímu biznesu. Takže pro mě to byl takovýhle moment a pak přišel jeden, který je pro mě těžký jako pro chlapa, který nás obrovsky zasáhl jako rodinu a to je to poté, kdy nás vypli a o tom jsem nemluvil, protože já jsem měl pocit, že si to mám vyřídit sám, že do toho nemám přivést vás, že vás nemám použít v tu chvíli k vyjednávání, abych tu informaci zveřejnil. A to bylo 19. března 2013, kdy mě vypli, kdy přišel blackout na všechny naše firmy, blackout pro moji manželku, pro vlastně všechny naše IDčka a my jsme v Americe najednou zůstali bez přísunu peněz. Prostě ze dne na den ten přísun přestal fungovat, začali jsme firmu urgovat, začali jsme dělat formální kroky, které se mají dělat, nebo jsme si mysleli, že jsou správné a přišla doba mlčení, kdy prostě nebylo nic z druhé strany. A v té době jsem dělal Challenge 90, byl to 90denní program, který jsem připravil. Někteří z vás jste v něm byli a v tuhle chvíli je to první moment, kdy se vám můžu omluvit, kdy vám můžu říct, omlouvám se, protože já jsem nebyl schopný ho dokončit, protože když jsem neviděl data, nebyl jsem schopný vyhodnocovat vaše výkony, vaše výsledky, tak jsem challenge musel ukončit. A pro mě to bylo veliký zklamání, protože jste jeli, prostě fungovalo to, byli tady úžasní lidi na Moravě, v Čechách, kteří se challenge opravdu účastnili a živě jsme komunikovali. A po tomhle vlastně blackoutu tak přišel moment, kdy v dubnu moje žena, kdy moje žena potratila a my jsme pak odletěli do Austrálie a přišlo to znovu. Přišlo znovu těhotenství a na konci června nebo v druhé polovině června 2013 tak přišel znovu potrat. Ale ten vlastně potrat v tom červnu, tak tam se zjistilo, že to nebylo druhý miminko, který se nám mělo narodit, že to nebylo druhý těhotenství, ale že to bylo to první, to, který bylo vlastně z února a který na začátku dubna skončilo.
ale to vlastně ten plot zůstal uvnitř, takže se to chytlo znovu a znovu byly příznaky, všechno a pak přišel okamžik, kdy jsme si měli vybrat buď operace za $15,000 a nebo operace za $500. A moje žena byla statečná v tom okamžiku, protože si zvolila tu variantu, tu, která stála málo. Jestli chceš, nemusíš tam pokračovat. Já to řeknu, já už jsem tohle jednou řekl na kameru a tenkrát to nebylo tak asi těžký, protože tam byla jenom kamera a já a jenom kameraman. Ale dneska je vás tady hodně a pro mě to byly veliké emoce a něco, čeho se asi nezbavím nikdy, protože v té době jsme ještě měli možnost šáhnout do rezerv, protože ty rezervy ještě byly, ale žena si vybrala variantu toho, aby měla na výplaty další měsíc. Takže pro ní bylo důležité, aby v Čechách naši zaměstnanci fungovali, aby jsme prostě to tady dali, protože jsme se vraceli do Čech, takže podstoupila pro mě řezničinu, pro mě zákrok, který si asi budu vyčítat do konce života, ale prostě takhle to bylo. A to si myslím, že asi to, co bych strašně rád vymazal, dal to pryč. V té době jsem měl možná zavolat Hubertovi říct, hele, prostě máme problém. A pojď to vyřešit, ale já prostě jsem lev a já jsem nechtěl sklonit hlavu a nechtěl jsem říct prostě a přijít někde s prosíkem. Prostě jsem to neudělal, možná to je dobře, nevím, nedokážu to dneska popsat, ale tohle asi byl nejtěžší moment. Tohle bylo pro mě v životě, dosavadím to nejtěžší a konec, už potom nemluvme. Rozumím, děkuju. Čili Lioness už možná asi nemám další otázky, nebo nic mě nenapadá po tomhle. Dneska si tady veřejně vyhlásil, že coming out provádíš s Lioness. Takže po návratu z Ameriky, když už Lioness prostě dále to nefungovalo, tak si přišel s novým projektem, nebo stal se s lídrem nového projektu a to bylo CCN, Deštné pralesy. Stejně jako ten Lioness, tak to CCN, dneska se o tom hovoří jako o problematických kauzách. Jestli k tomu chceš něco říct? Ono to přišlo už dřív, přišlo to už poprvé ke mně v roce 2011, já jsem chlapi na Slovensku odmítnul, protože jsem měl plnou hlavu svého prezidentstvímu a svojí práce. A pak přišel okamžik, kdy jsem seděl v Makau s jedním z prezidentů a on mi prostě ten projekt popisoval znovu. A tam pro mě bylo to, že na Slovensku byla partnerská společnost, že tam bylo provázání 5% pro Lioness a já jsem v tom viděl další možnost obratu a v podstatě jakoby zvýšení naší aktivity a hlavně ta myšlenka, kterou mi chlapi ukázali, která je spojená se záchranou deštných lesů, tak mně došlo to, že na tom něco je, že tenhle svět má problém, že je ho potřeba řešit. A tak, jak je u mě normální, protože jsem lev, tak jsem se do toho zakousnul. A možná tam bylo ego, tam byl možná ten moment toho ega, protože najednou přišlo něco z druhé strany Lionessu, kdy ten slovenský partner dostal výpověď smluvního vztahu a už nebylo možné dělat obraty vlastně partnerské společnosti a já jsem si v tu chvíli říkal, to dokážu. A to bylo moje ego. To určitě prostě bylo to, že já jsem ten dobrý, ten, kdo to dokáže a já to postavím. A dneska mám otazníky, já dneska nedokážu říct, že ta společnost je špatná. A nedokážu to říct ani o jedné společnosti. A u CCN to vidím 50/50. Já jsem se veřejně spolupráce s touhle společností vzdal v loni. Bylo to v loňském roce? Protože Lioness mi dal podmínku, že musím ukončit smluvní vztah se CCN a že Lioness v podstatě poté otevře účty a vyplatí to, co nám dluží na provizích. Takže my jsme to v loni udělali, já jsem odešel ze CCN, odešel jsem veřejně, vzdal jsem se své funkce v podstatě v boardu jejich evropské dceřiné společnosti, včetně mojí ženy. Oba dva jsme odešli a tyhle vlastně dokumenty jsme potom skrze naší právní kancelář doručili do Lioness, ale v tu chvíli už Lioness změnil strategii a ty už ty stejně neotevřel. Takže já jsem z té společnosti odešel, ale paradoxně
Těm chlapům z Austrálie, byť nevím, jestli je to průšvih nebo není průšvih, vděčím za to, že jsem se stal jiným Jaroslavem, protože ten, kterýho jste znali, možná jste to zaznamenali, že tady je někdo jiný. Dneska jsem dokonce oblečený tak, abyste mě aspoň trochu poznali, protože jinak jsem ještě jinak a jinak funguju, ale dneska se zabývám věcma, které jsou spojené s udržitelností a s budoucností tohohle světa a obrovsky mě to naplňuje a v podstatě to bylo něco, co zavinili ty Australani. Byť jsem díky tomu v uvozovkách ztratil svoji ohromnou kariéru a dostali jsme se jako rodina do obrovských kleští a mohla za to možná ta spolupráce s touhle společností. Nevím, ale dneska nedokážu vysknout, jsou špatný, nejsou špatný a beru to tak, že to je 50/50. Když vidíš tyhle ty problémy, jak v Lioness, tak v CCN a ještě mnoha dalších, není ten problém někde jinde? Jako neodradilo tě to od multilevel marketingu? Není ten marketing jako přece jenom nakonec podvod relativně, podvodné podnikání? Ono se o multilevelu hodně mluví v tom negativním slova smyslu a mě chvíli trvalo, než jsem si to v hlavě srovnal, kdy v podstatě přišel jeden střih a pak odchod vlastně od té druhé společnosti, tak mi dlouho trvalo, než jsem si srovnal v hlavě to, jaká bude naše další cesta. Začali jsme se věnovat podnikání, které bylo jiné, které je nemultilevelové, protože coworkingové centrum Inspiro, kde vlastně teď jste, tak je naše miminko. A v podstatě jsem se nakonec řekl jednu věc, že ta branže není špatná. Multilevel je terminus technicus, je to něco, co je fenoménem 21. století a já budu vždycky kopat za multilevel. A proto i píšu články na tohle téma a mluvím o tom, že je to správně. Možná v některých společnostech jsou aplikována některá pravidla, která potom zasáhnou lidi a která znamenají bezpodmínečné vyloučení a tak dále a pak se mluví špatně o těch firmách. A já jsem tohle zažil v Lionessu. V podstatě 19. března letošního roku jsme to, za co jsem já vystoupil a bojoval bod 14.2, tak jsme ho dostali. Dostali ho všechny firmy, se kterými jsem měl kdy co dočinění. To je ten důvod, proč jsem vás dneska svolal. Dostali bod 14.2 moji rodiče, moje maminka, který je 67, která má v zálohách zhruba 500 000 korun. Tenhle bod 14 byl aplikován na mého brášku, který mu je 31, který má v zálohách taky nějakých 460 000. A v podstatě 19. března byl střih. Tenhle bod se dotknul mojí manželky, tenhle bod se dotknul paní, já tady mám jméno, která se jmenuje Pilný, která je z Budapešti. Já s tou dámou nemám nic společného, jenom se ta dáma jmenuje Pilný. A i ona dostala bod 14.2 a do 2 měsíců neexistujete. Já dneska vidím jednu věc, kterou vidím negativně na multilevelu, že vás může vypnout jeden člověk, jedna asistentka, jeden člověk, který dostane pokyn, tak vás jenom smaže. Jenom vám znepřístupní vaše účty a to je to, za co chci bojovat, nebo proti čemu chci bojovat v rámci multilevelu. A proto zakládám fond na ochranu marketérů, kam bude mířit 10% mých příjmů, protože když se vám to stane, tak asi to nejhorší je, že si s tím nevíte rady. A že nemáte dostatek zkušeností, nemáte dostatek peněz, nevíte, co s tím máte dělat. A já jsem si řekl, že jednou provždycky se postavím za marketéry, protože lidi, kteří dělají multilevel a nejsou špatný, občas jsou možná jenom špatné společnosti, které se k těm lidem nechovají dobře. A teď nechci mluvit o žádné konkrétní společnosti, nemluvím o Lioness, nemluvím o žádné jiné společnosti, ale je mnoho společností, které udělali podobný krok. Že někomu dali blackout, protože je to jenom elektronický účet a pak potřebujete právníky, potřebujete radu, potřebujete peníze, abyste to přežili, protože většinou u marketérů nefunguje finanční gramotnost a jedou na doraz. A když se to stane, tak za 2, za 3 měsíce mají obrovský problém. A tohle chci já dneska všechno učit, chci lidi učit finanční gramotnosti v rámci multilevelu, ale hlavně se chci postavit za ty, kterým je ubližováno.
a proto Fond na ochranu marketérů, a to je to, co tady dneska mohu říct veřejně, že 10% mých osobních příjmů v budoucnosti vždycky, ať to bude 100 000 korun měsíčně, ať to bude 100 000 dolarů měsíčně, je to jedno, tak 10% z mých příjmů půjde do tohoto fondu, bychom chránili marketéry, kterým se něco prokazatelně stane. A teď jsem jenom asi odbočil, že jo? A v podstatě já říkám jednu věc, multilevel marketing, ano, je to něco, co patří do 21. století, bude čím dál tím víc věcí, které se tímhle tím způsobem dostanou k lidem, a je to jeden z nejspravedlivějších způsobů v podstatě podnikání pro obyčejné lidi. Jak jsi říkal, že to budeš učit a dál šířit do lidí teďka ty názory a hlavně ty zkušenosti, které si lety nabral, měli tady na začátek nebo první jakoby lekci veřejnou, protože ty lidi tady jsou taky z té branže, co teda by měli lidi dělat, když se dostanou do podobné situace jako ty? První lekce. Tak, v podstatě první, co by měli dělat, tak by měli preventovat problém ještě než nastane. A to je nejít bezhlavě do čehokoliv, do jakýhokoliv biznisu. Protože často je to tak, že odklikneme nějaký všeobecné podmínky v angličtině, v němčině, je nám to jedno, prostě přijde nadšený kamarád, řekne, hele, to je dobrý, podepiš, a podepiš znamená jenom elektronicky klikni, a pak často nastává problém. A ten problém je vymahatelnosti práva, a to vám potom možná řeknou dámy z advokátní kanceláře Dvořák, která mě zastupuje nebo zastupuje všechny naše firmy, protože ta elektronická podoba té smlouvy je často ten zásadní problém a často je zásadní vymahatelnost práva v momentě, kdy ta společnost někde sídlí. A sídlí ať už někde v Americe, nebo sídlí ve Švýcarsku, nebo kdekoliv jinde, tak ty lidi do toho jdou bez hlavy. Takže asi tohle by byla moje první lekce. Nechoďte do těch biznisů bez hlavě. Na začátku si to opravdu projděte a projděte si i internet, jestli tam nevylítnou nějaký prostě věci, a nebo požádejte někoho, kdo se tím zabývá, protože to je moje práce, kdy se zabývám tím, že hodnotím dneska společnosti, a na mém portálu tohle to bude i veřejně. Když mě lidi požádají o to, abych vyhodnotil v podstatě šance té firmy, tak se na to podívám ze všech úhlů pohledu. Z právního hlediska, ze všech dalších možných rizik, která tam jsou, projdeme si všechno, projdeme si i detailně marketingový plán, jestli je to postavený tak, aby to bylo dlouhodobě udržitelný, a jestli to má smysl, protože lidi odsuzují multilevel, protože často bezhlavě vlezli do něčeho, co bylo dopředu koncipováno jako průšvih, anebo jako něco, co mělo někomu jenom vydělat peníze. Takže asi tohle berte jako moji první lekci na tohle téma. Já za sebe asi už nemám dalších otázek, spíš se zeptáme vás, jestli chcete sami položit nějaký dotaz na to, co tady teďka proběhlo, řekl Jaroslav. Volná diskuze. Rozčíslu to, co tady trošičku visí asi ve vzduchu, mluvilo se mnoho o různých soudech, a o tom máš nějakou informaci, kterou můžeš teda sdělit? V tomto ohledu možná bych poprosil dámy, protože dneska jenom můžeme potvrdit, ano, v České republice bylo podáno trestní oznámení na společnost jako takovou. Na kterou? Na společnost Lioness. A to je Rakousku, tak v podstatě českou odnož společnosti Lioness. Trestní oznámení už bylo podáno před více než 2 lety, jestli správně počítám. 2013, tak před 2 lety. A bohužel se jedná o tak složitou záležitost, že se dá předpokládat, že to ještě několik let bude trvat. Jo. Ta situace byla taková, že se tou záležitostí ani policie pravděpodobně příliš zabývat nechtěla, ne, že by to nechtěla řešit, ale je to tak složité, že proniknout do toho vašeho systému samo o sobě je práce na několik měsíců, pokud se jí sami neúčastnili jako členové. Oni jsou opravdu lidé zvenku a neznají ten systém, takže pokud se jim v trestním oznámení popíše na 14 stran, jak to funguje, tak je to pro ně vyloženě španělská vesnice a vůbec neví, co si s tím počnout. Pokud jde o cestu civilně právní, ta se aktuálně zdá ještě složitější než ta cesta trestně právní,
protože ačkoliv ve všeobecných obchodních podmínkách je stanoveno, že jsou příslušné české soudy k rozhodování těch vašich sporů, mluvím o obchodních podmínkách duben 2012. Ano. Pokud máte jiné podmínky, s tím ty já neznám. Takže v dubnu 2012 je v podmínkách, že jsou příslušné české soudy. Tak aktuální situace je taková, že české soudy toto rozhodovat příliš nechtějí a odkazují se na to právě, že se jedná vlastně o uzavření smlouvy přes internet a že není zřejmé, že jsou to ty obchodní podmínky, kterými jste vázáni. My doložíme obchodní podmínky a oni po nás chtějí, abychom prokázali, že to jsou skutečně ty, kterými jsme vázáni. Ale za situace, kdy je uzavírána smlouva přes internet a není podepsaný žádný výtisk smlouvy, kde by byly označené obchodní podmínky, kterými se řídíme, tak je to poměrně absurdní požadavek, ale poslední fáze je taková, že toto po nás vyžadují. My teda ze všech sil děláme všechny kroky pro to, abychom ten odpor aktuálně zlomili nějakým způsobem, ale postoj je takový, ideálně žalujte to v Rakousku. Jo. Prostě české soudy s tím nechtějí mít příliš mnoho společného. Situace pilných a jejich společností je o to složitější, že nemají přístup do těch systémů. Jo, takže ačkoliv mají spoustu věcí velmi důkladně, nadmíru důkladně zdokladovaných, tak prokázat, kolik je tam složených záloh, natož, kolik to mělo vygenerovat členských výhod a jakýchkoliv prémií, je téměř nadlidský výkon. To je na zpracování nějakého znaleckého posudku, ale nedovedu si představit, kdo by byl schopný mimo vaši síť vůbec takových výpočtů jako dosáhnout. V tomhle ohledu v podstatě probíhají i soudy v Rakousku, a pokud se nemýlím, kde rakouský soud už vyslovil, že minimálně, myslím, 51 článků všeobecných obchodních podmínek je neplatných pro nesrozumitelnost, teda ve vztahu ke spotřebitelům. To znamená, když si to laik přečte, není schopen vypočítat, co jakoby mělo komu náležet. A pokud se nedostaneme do systému, nevidíme, jaké tam jsou ty pozice, nevidíme, kolik tam bylo nainvestovaných částek, tak nemůžeme po soudu ani nic požadovat v podstatě. Jo, takže teď se snažíme z podkladů, které mají pilní, prokázat aspoň, že tam ty zálohy složeny byly. Co se týče provizí, to je potom otázka druhá, že to stojí hlavně teď aktuálně na té příslušnosti českých soudů. Jo. Rakouské právo a švýcarské právo je potom úplně jiná otázka, tam platí úplně jiné předpisy než u nás akorát. Takže v tom bohužel zatím nemůžeme pomoci. Tam bych chtělo se spíše obrátit na rakouské soudy, ale myslím si, že ta cesta ještě zkoušet prolomit odpor českých soudů ještě je. Já se možná zeptám, že se rovnou zeptám na to Rakousko, jestli už tam teda, když tam ty nějaké žaloby byly, jestli už nějaká žaloba byla úspěšná či nikoli. Já nemám úplně důkladné informace o těch soudních sporech v Rakousku, ale co vím, tak pokud se jedná o spotřebitele, to znamená, že nevystupují z pozice podnikatelů, tak už tam úspěchy jsou. Lyoness byl povinen vrátit složené zálohy. Ty spory se týkají, o kterých vím já, se týkají složených záloh. Nemluvím o těch provizích, které tam potom vznikají, nebo o těch členských výhodách. Pokud se týče podnikatelských subjektů, tam nemám zprávu o tom, že by byl nějaký subjekt úspěšný, ale proklamuju, že jsem nestudovala jako tady tuhle problematiku tolik. Ale u těch spotřebitelů tam už úspěchy jsou a docela značné. A konkrétně? Prosím. Konkrétně, co se týče těch záloh, co bylo konkrétně jako výsledkem? Lyonnessu byla uložena povinnost ty zálohy vyplatit, vrátit, ano. A za jakých podmínek? No to je ze soudního rozhodnutí, to... No, třeba byl důchodce nebo nemocný, nebo... Ne, to nemusel být, to stačí, že vystupoval právě v pozici spotřebitele, nebyl podnikatelem, nedělal to za účelem zisku, ale uvádím, že to je pozice spotřebitele podle rakouského práva, ta se taky liší z pozice spotřebitele českého, takže to, že uspěli spotřebitele v Rakousku, neznamená, že automaticky uspějí spotřebitele v České republice. Jo, tam jde o to, že ty spory v Rakousku už probíhají nějakou dobu, ty soudy už jsou na tu kauzu připraveny. Ten nápad těch sporů asi už byl mnohem větší než tady, jestli nemám povědomí o tom, kolik členů Lyoness už se obrátilo na soud. Já osobně vím o manželech Pilných a o jejich společnostech, takže ty soudy na to ještě nejsou úplně připraveny a snaží se to zatím taktně shodit ze stolu. Pomohlo by vám, když by se sešlo více žalob v úvozovkách, tak jako manželé Pilných, protože víme o spoustě lidí, kteří podobnou žalobu chtějí dát
My jsme se s Jardou o tom bavili a on říkal, že zatím máme počkat, tak jenom se chci zeptat, jestli vám jako právníkům by pomohlo, když by se našlo, já nevím, desítky, stovky, možná dalších lidí, kteří by chtěli a žádali ty samé peníze zpátky, jestli by to pomohlo vám jako právníkům. To je strašně těžký odpovědět teďka. Já nevím, jestli by nám to pomohlo, jde o to, jestli by to přinutilo soud v té věci konat. Stejně jako když podá žalobu jeden subjekt nebo jich podá 100, pořád to může spadnout na tom, že řeknou, že nejsou příslušné k rozhodování. Může to dostat na stůl někdo, kdo bude mít jiný názor, taky se to liší soudce od soudce samozřejmě. Ale spíš je otázka v aktuální chvíli, prostě vzhledem k tomu, že nemáme v České republice žádný rozsudek, který by přiznal těm členům nějaké částky, tak vám aktuálně nemůže nikdo zaručit, že to dopadne dobře. Jo. Takže jako, pokud někdo má spory s Lionesem, Lioness nemá vůli je řešit žádným způsobem, jako to bylo u manželů Pilný, ačkoliv to třeba ještě nedošlo k blokování účtu, tak samozřejmě pokud nekomunikují, tak ani jinou cestu než soudního sporu nevidím. Jo. Teď je otázka, o jakých částkách se bavíme, je nutný vzít v potaz soudní poplatky, které se platí, které jsou 5% z žalované částky, takže pokud se jedná o složené zálohy v řádech milionů korun, tak už samotný soudní poplatek se vyšplhá na velkou sumu, a to nemluvím o odměnách za právní zastoupení, protože ty žaloby jsou velmi složité. Já bych se chtěl jenom zeptat, jestli bych mohl, jaký postoj k tomu zaujímá tady česká pobočka, vedení české pobočky. To je, nevím, jestli to otázka na pana Pilného, já můžu říct, jakou mám zkušenost s tím já. Česká pobočka k tomu zaujímá takový postoj, že s tím nemá nic společného. Čili ty ustávají podřízení Gráců? Ano, pokud mají, tak pokud mají reagovat, já to vím jenom z pohledu, pokud mají reagovat na problémy, i když jsem s nimi nic jiného neřešila, tak odkazují všechno na Graz. A tak se staví i v podstatě v rámci trestního řízení, že je to ta společnost Graz, která všechno zaštiťuje, a jejich slova dokonce byla, že to je jenom servisní společností. Kdyby ale přišel první precedentní soud, který by prohrál, musela by ta česká společnost to tady nějak řešit. V tu chvíli už je to, protože to místně přísluší do České republiky, a ne do Grazu, čili ona by byla proti stranou. Říkám to dobře, já jsem neprávník, takže... To není tak, není žalovaná česká odnož společnosti. I u soudu v České republice stále žalujeme Lioness AG, nežalujeme tu společnost. Tam potom právě to je další problém, jak v rámci toho trestního řízení, tak v rámci civilní žaloby je právě problém s mezinárodním prvkem, a ten je obrovský. V rámci trestního řízení se musí vyžádat různé mezinárodní pomoci, to všechno strašně protahuje trestní řízení, které samo o sobě je vždycky dost dlouhé. V rámci civilního řízení to zase znamená překlady všech listin do toho jazyka, což navyšuje taky náklady toho soudního řízení, které by v případě prohry potom nesl žalobce, popřípadně teda žalovaný, pokud by prohrál on. No, ale všechno se to značně komplikuje tím, že ten subjekt je v zahraničí, z čehož aktuálně společnost Lioness těží. Možná to pak bylo zhrnutí jenom ještě dalších dotazů, ale jeden z nich třeba, když se teď měly nové podmínky, nastaly nové podmínky v listopadu roku 2014, a vznikla společnost Likonet. Jestli jste se zabývali Likonetem jako takový, jeden právní subjekt, a v podstatě v tuhle chvíli je tady možnost nové žaloby. My jsme se v kauze Pilných kauzou Likonet nezabývali, protože Pilní jsou blokováni a neměli ani možnost přistoupit k novému subjektu Likonetu, ale máme tady, myslím, odborníka na slovo Zatého, který se tímto zabýval. Takže případně potom bude prostor i na tyto dotazy z oblasti Likonetu. Jenom technická, kdo to je? Tady. Pan magistr Vaněk. Takže potom vlastně dostanete slovo. Tam byl zadu dotaz ještě? Ano? Když žaloba byla podána v roce 2012 nebo 2013? Ne, trestní oznámení. Trestní oznámení, tak to bylo na základě zadržování toho bonusu? Jako byl to byla... Já nevím, jak hluboko můžu jít o odkrývání našich trestních oznámení. Jednalo se tam o vlastně celý aspekt členství Pilných. Jednalo se jednak o vlastně
samotný princip blokování, který, jak jistě víte, není v všeobecných obchodních podmínkách vůbec začleněn. Oni můžou vypovědět ID čísla, ale samo blokování tam vůbec není. To znamená, že to protismluvní postup, na základě kterého tedy jednak zadržují zálohy pilných, když se k ním nemohou dostat, nemohou s nimi jakkoliv manipulovat, nakládat, vybrat. A druhak, pravděpodobně jsou vypláceny členské výhody podle všeho, ale jsou taky blokovány. To znamená, jedná se zejména o zadržování těch finančních prostředků. To je asi hlavní část toho trestního oznámení. Takže jak záloh, tak i těch výhod. V podstatě celé 2 roky jeli veškerý provize. Já, protože na vás vidím, tak jsem viděl obraty, viděl jsem, co jednotlivé státy dělají a viděl jsem i, kdy se vyhospodařila která pozice. Takže pro mě pak bylo asi to nejhorší, když jsme v podstatě objednali poukázky a dostali jsme odpověď, že peníze na tom účtě nejsou. A tohle bylo jak písemně, tak následně jsem využil možnosti poslat za sebe v podstatě člověka, který má plnou moc a který šel ty poukázky vyzvednout, a v kanceláři se dozvěděli v podstatě naši právní zástupci totéž. Na tom účtě nejsou peníze, ale na tom účtě 2 týdny předtím byla vyhospodařená pozice, takže tam přišlo 51 200 a já jsem se ptal na to, kde ty peníze jsou. Takže to je to dnes pro nás důvodné podezření, že došlo k manipulaci s penězi na těch účtech, a možná to je i ten důvod toho smazání těch účtů jako takových. Bodem 14. To se nedá říct, a to musí rozhodnout případně soud nebo policie. To vůbec, my můžeme jenom mluvit ze strany pilných, co se v podstatě událo. ID čísla jsou blokována, teď už i vypovězena a finanční prostředky tam zůstaly. To jsou holá fakta. Jsou nedostupné. No, jsou nedostupná, přesně tak. 2 technické věci, jenom teda, abych si ujasnil. První je ta, došlo teda k tomu, že 2012, nebo kdy to bylo, došlo k blokaci, která je proti 19. března 2013, která je proti všem smluvním možnostem, když to tak řeknu. A teď ten rok došlo ke 14 dvojce. A 19. března přesně na den po 2 letech. Přesně na den po 2 letech načasováno, že jsme dostali podepsáno 19. března 2015 bod 14.2 uplatněný proti všem mým blízkým A i Maďarce. I neblízkým. Proti komukoliv, kdo by mohl být spojený. Pro mě největší asi průšvih byl, že zemřelý otec dostal bod 14.2 a že to musela vidět moje maminka, který je 67. To prostě pro mě, asi bych měl právo se vztekat, zlobit, křičet, ale to není na místě, jako to není to správně. Můžete se zeptat, má to nějakou právní součinnost ty 2 roky, že tam je nějaká lhůta třeba, že Lioness to sledoval přesně na ten den? Nevím, co by tím sledovali těmi 2 lety. Já taky nevím. Jo, takže je to zarážující, že to vyšlo přesně i to datumově podobně velmi, ale spíš mě zarazilo, že místo blokace nevyužili vypovězení už tehdy. Jo, protože tu možnost bez udání důvodu vypovědět účty v podstatě měli, takže na mě to působí spíš jako hrozba, ta blokace. No, v podstatě je tam ještě jeden fakt, o kterém jsem nehovořil, a to je to, že já jsem na konci září loňského roku tak obdržel telefonát z Grácu a volala mi Monika Morárová, že se se mnou chce Hubert vidět a že se mnou chce dohodnout. Bylo to těsně předtím, než vám byly předloženy nové všeobecné podmínky Lajkonetu, a já jsem na konci října, 28. října jel do Grácu. Jela tam se mnou i paní magistra, která nebyla vpuštěna k tomu jednání, a to setkání trvalo něco přes hodinu. Byl dán Hubertem příslib k tomu, že se vyrovnáme. A já jsem mu nabídl to, že mu pomůžu s tím vlastně přechodem na Lajkonet, že se vrátím zpátky k tomu, abych s tou strukturou byl schopný komunikovat a v podstatě to období, který bude potom velmi těžký v tom listopadu, tak překonat, ale ze strany společnosti byl jednoznačný požadavek mého ukončení
a vypořádání se. V té chvíli Hubert hovořil o tom, že se dohodneme na splátkách, které budou trvat 4 roky. Nechci předesílat proč splátky a tak dále, ale jednoznačně jsou nám zadržovány provize za 2 roky. Od března 2013 do března 2015 jsou nám zadržovány zálohy. Ty zálohy jsou přes 16 milionů korun, které jsou uvnitř. Ty provize v roce 2012 byly 23 milionů korun, jenom za rok 2012, takže si umíte představit, co znamená 2013, 2014. A tohle byl postoj Huberta Freidla, vyrovnáme se, ukončíme to, do konce roku prostě to bude vyřešené ve smyslu smlouvy a tak dále. A nic takového se nestalo a přišel 19. březen 2015 a bod 14.2. Takže já jsem ochoten dát k dispozici přepis celého hodinového rozhovoru s Hubertem Freidlem, protože tam padlo dost věcí, které byly dost zásadní. Vy jste ho přijali. Já jsem ho nepřijal, protože já vím, rozumím. Já jsem ho nepřijal, protože já jsem na základě, v podstatě ten bod napadl v roce 2012 a v rámci té mé rezignace jsem jasně dal nesouhlas. Poté v Brně byla přislíbena změna pro lídry, kteří tam byli, nevím, kdo z vás se toho účastnil, toho setkání, které bylo pro lídry. A tam byla přislíbena změna. A až poté jsem přistoupil k tomu, že jsme odklikli podmínky května 2012, protože jsme se jinak nemohli dostat na účet. Protože to bylo tak, že když je nepřijmete, nevidíte na své peníze, nemáte možnost s nimi manipulovat a tak dále. Takže poté jsme to přijali. Já jsem osobně byl v kanceláři, kde teda Hubert tak já jsem osobně byl v kanceláři, kde byl Hubert a spoustu těch lidí, kde jsme napadali vlastně ten bod 14.2. A Hubert nám vysvětlil, že ten bod 14.2 vznikl z toho důvodu, že to je špatně přeložený, špatný překlad, protože tam je to jednoznačně daný, že LNS má možnost vám vypovědět kdykoliv bez udání důvodu jednostranně výpověď. My jsme říkali, že samozřejmě to se nám nelíbí, protože jsem tam ještě s ostatníma lidma, protože já jsem vlastně taky působil a bylo nám řečeno, že budu dělat nový překlad a k tomu už nikdy nedošlo. Takže prakticky se Hubert vyjádřil, že to je jenom špatným překladem, ale dál už je tam jako nic a všichni to bude psat. Pokud si dobře vzpomínám, tak v té době bylo v italské verzi úplně něco jiného a v americké to nebylo vůbec. Nevím, jestli máte podobnou zkušenost. Nejde tohle napadnout, nedá se nějak třeba tohle lepší. O všechny ty střípky, když se postavili dohromady, když se tím zabýváte 2 roky, pokud jsem dobře slyšel, tak bez toho všeho vyselektovat něco, na základě čeho by se dalo opřít. A když není problém si to rozvěřit v médiích a přidají se tisíce, 10 000 lidí. Pod takovým tlakem se přece musí něco dít. Musí, ale nemusí. Jo, nemusí se Všichni víme, co se tu děje, ale k tomu tlaku hodně, takže proč to neudělat? My celou dobu našlapujeme po špičkách, pořád se necháváme nějakým způsobem polívat něčím a nic se neděje. Takže pokud bychom se spojili, rozvíří se to v médiích, udělají se nějaké prohlášení, tak si myslím, že LNS určitě bude chtít nějakým způsobem se s náma o tom bavit minimálně. Otázka je, jestli vůbec má z čeho vyplácet ještě všechny tu vlnu těch lidí. Jo, to je další otázka. Já jenom, abych to vedla na pravou míru, my jsme s pilnými zvolili nejprve cestu trestního oznámení a na to jsme se zaměřili. Tam nebyla prostor nebo nebyl důvod dělat rozbor ještě bodů 14.2, tenkrát došlo jenom k blokování a naopak jsme upozorňovali na to, že se nejedná o vypovězení, ale o blokaci. Až v nedávné době, kdy vlastně po 2 letech se trestní řízení nějakým způsobem výrazně nepohnulo, tak jsme se rozhodli i pro že vyzkoušíme tu cestu civilně právní žaloby, ale jak říkám, u pilných je to složité v tom, že nemají přístup k těm účtům, těžko se všechno prokazuje, to znamená, vyzkoušeli jsme prozatím cestu předběžného opatření a ta ztroskotala na příslušnosti českých soudů. To znamená, další rozbory ohledně platnosti a účinnosti bodu 14.2 jsou aktuálně v téhle fázi v podstatě bezpředmětné, pokud nám české soudy říkají, že to rozhodovat nebudou. To by potom bylo pro ty švýcarské soudy, ale taky s ohledem na švýcarské právo, ve kterém my kovaní nejsme teda. Tam spíš vás trápí něco úplně jiného. Já vlastně to, co mělo být a mělo zaznít z mé strany, je to, abyste věděli, že
Jaroslav v tuhle chvíli je out, že už je mimo 2 roky a dnešním dnem úplně, že ode dnešního dne začíná můj, dá se říct, nový život bez Lioness. A samozřejmě naše právní kancelář na tom bude pracovat dál, dneškem to nekončí, dneškem to v podstatě začíná, nebo pokračuje pro právní kancelář. Končí to jenom pro mě, jako pro Jaroslava, protože Jaroslav se chce odosobnit od tohohle. Nevzdávám se odpovědnosti za vás. Proto 10% z mých příjmů v okamžiku, kdy se lidé dostanou do nějaké situace, která bude pro ně neřešitelná. V tuhle chvíli nemůžu říct, že to bude týkat Lioness, já nevím. Vy před sebou máte nové všeobecné obchodní podmínky, máte před sebou Lyconet a tohle je asi jedna z věcí, kterou byste měli řešit nějakým právním rozborem, protože vy jste před otázkou, buď jste ve vzduchoprázdnu, protože jste nepřijali ani jedno, ani druhé, nebo jste přijali Lioness ponovu, nebo jste přijali Lyconet, vzdali jste se svých záloh a to jsou všechno věci, které souvisí s vaším novým aktuálním smluvním vztahem, ale s tím já už vlastně dneska nemám jakoby zkušenost, protože jsem mimo něj a nám ani nebylo umožněno v podstatě přemýšlet nad tím, jestli se staneme členy Lyconetu, protože nás ta společnost jenom vypla. Já jsem jenom chtěl, abyste věděli, protože tady bylo spoustu nepravd a polopravd o tom, kdo je Jaroslav Pilný. A já jsem to chtěl dneska uvést na pravou míru, že jsem úplně obyčejný člověk, který měl možná více štěstí, nebo jsem odvedl víc práce v tu chvíli, já nevím, co se dá říct, nebo jsem byl v tom správném čase na tom místě, kde najednou jsem vyjel na té vlně prostě toho biznisu, kdy nás tu někam dostalo nahoru v multilevelu, ale jsme lidi, kteří dostali obrovský zabrat lidsky. Já jsem dneska chtěl prostě s vámi mluvit na tohle téma, říct vám, že neutíkám od vás, protože když jsem to vypustil na sociální sítě, tak mě někdo ze Slovenska napadl, že utíkám středem, není to tak. Já se stavím za to, že chci chránit všechny marketéry, kterým bude ubližováno. Ale v tuhle chvíli to neumím říct ve spojení se společností Lioness, protože vy dneska máte na vybranou Lioness nebo Lyconet, anebo jste ve vzduchu prázdnu a tím je třeba se začít zabývat. Já bych dovolil pozval pana kolegu, co tam něco chtěl. Pojďte si sem sednout, tak když tak na vás můžu padat dotazy. Pan kolega chtěl ještě Já jsem tady v podobné situaci, já jsem měl už nový VLPčka. Takže jste ve vzduchu prázdnu. Chtěl jsem tam k tomu nějakou informaci, kterou jsem nedostal. Takže ty řeším, co s tím zálohy mám nějakých 750 000, což taky není úplně málo peněz. Takže teď co dále, když odkliknu, tak samozřejmě už to mám jasný. A pokud to nevidím, ani nevím, co se tam děje. Takže co teď s tím? Jestli je k tomu nějaká rada, nebo jestli s tím mají zkušenost. Vidět dovnitř je, jenom to bohužel většina z těch lidí neví, protože stačí jedno kliknutí a jste ve starých stránkách. Byť navenek to vypadá tak, že si musíte zvolit jednu z nových variant. A pár mých přátel to bohužel udělalo, protože v tu chvíli chtěli vidět dovnitř a klikli na Lioness, ale vlastně na ty nové podmínky. A vy máte možnost v podstatě to vidět po staru, stačí jenom kliknout na logo vlevo nahoře na vašem účtu. Nebo Ne, na všechno. Vidíte absolutně všechno, fungují provize, všechno na to funguje. Vidíš do sítě, nevidíš statistiky. Aha, statistiky jsou pryč. Tak tohle jsem neřešil, já jsem řešil, aby lidi viděli peníze. Teď se tam nic neděje, teď v podstatě nejsem ani na jedné straně. Ne, děje. Systém vám funguje. To je jedna z věcí, kterou zase na druhou stranu musím říct, jako která není negativní, že i když jste ve vzduchoprázdnu, protože jste nepřijali ani jedno, ani druhé, tak systém pro vás stále funguje, protože to jsem viděl u svojí maminky, u svého bratra. A fungují dokonce i provize v rámci bonusovek a toho všeho, tak to skutečně funguje stále. A jak dlouho to stavní drží? Já si myslím, že je to skutečně na právní rozbor a tady teď sedí pan magistr Vaněk, který se touto problematikou zabýval a navíc je to jeden z vás, je to tak, že jste jeden z lidí, kteří znají vlastně tu společnost zevnitř, protože je jeden z členů, jeden z klientů.
Takže já děkuji za pozvání. Pro začátek tedy avizuji, že tady budu vystupovat, jsem se dozvěděl 3 minuty před začátkem, takže když tak omluvte případnou trému. Já, co se týče Lyconetu, tak jsem opravdu vyhotovil právní posudek, má v tuhle chvíli 16 stránek, nicméně jsem ho původně vyhotovoval pro potřeby naší sítě. Nemělo to být něco, co by se předkládalo v tuto chvíli novinářům. Pan Pilný se ten posudek tady přečetl, velice se mu líbil, protože poukazuje právě na ty nedostatky, které nám se dost nelíbí. A já bych se asi vrátil ještě na začátek. Já osobně jsem vstupoval do Lyoness v roce 2007, koncem roku. A bylo to tedy za okolností, já si myslím, že bylo lepší, kdyby to uvedl pan Pilný. Tenkrát byly to okolnosti, že vlastně jsme vstupovali s tím účelem, že se budeme podílet na celoplošné reklamě na Lyoness. A z tohoto důvodu jsme kupovali naše business pakety, dnes se to teda jmenuje premium členství, takže já bych poprosil vás, protože jste zkušený mluvčí, jestli byste ještě trošku osvětlil situaci, jak to tehdy bylo. Tak v podstatě ta doba roku 2008 nebo konce roku 2007 a roku 2008, tak byla doba, kdy opravdu byla chystána reklamní kampaň, která následně skutečně proběhla v Rakousku, pak v Maďarsku, na Slovensku. A byl to moment, kdy se přidalo obrovské množství lidí, protože ta společnost byla nějakým způsobem prezentována právě ve spojení s reklamní kampaní. Zaplatíte si kampaň, budou vám připsáni klienti. Mělo to logiku, mělo to hlavu a patu. Stály zatím velké reklamní společnosti, které tu kampaň skutečně dělaly a tu společnost to zviditelnilo, ale zřejmě ty výsledky nebyly takové, nebo firma neočekávala, že ty výsledky budou takové, jaké ve skutečnosti byly. Takže to bylo možná ten moment, kdy skutečně nám do struktur přišlo spousta lidí a přišli s tím, že je zaujala nabídka reklamní kampaně ze strany společnosti. Přesně tak. Ony si ty podmínky ještě navíc za chodu měnily. Původně nám bylo avizováno, že vlastně si zaplatíme reklamní kampaň pro 7 středoevropských zemí současně. Bylo tam samozřejmě Rakousko, Německo, Česká republika, Maďarsko, Slovensko, Bulharsko, Rumunsko, z těch, co si vzpomenu. Posledně tedy bylo oznámeno, že ekonomická situace se stížila, byl to vlastně začátek roku 2008 a následně nám bylo oznámeno, že bude zkušebně provedena rakouská reklama a pokud chceme se účastnit na reklamě v jakékoliv jiné zemi, tak si musíme koupit takzvanou opci Premium Ranking Europe, která nás tehdy stálo 1000 €. Já o tom mluvím z toho důvodu, že v podstatě teď je rok 2015 a v té smlouvě, v této opci bylo uvedeno, že ta reklamní kampaň musí být provedena, tuším do dne 31.10.2015 a poté musí dojít k vyplacení těch osob, které si tyto opci zakoupily. Takže to probíhá teď, nevím, kdo z vás dostal nabídku, ale v podstatě naší síti nabídka přišla v té formě, že si nechá peníze vyplatit na nákupní konto. Nevím, jaká je vaše zkušenost. Pak byla ještě druhá možnost, která se týkala Lyconetu. Co se týče Lyconetu jako takového, tak vlastně spuštění Lyconetu bylo oznámeno na 8. listopadu 2014 a to spuštění mělo následovat okamžitě poté, co proběhla obrovská internetová show. Pokud vím, tak měla být vysílána ve všech 45 účastenských zemích Lyoness. A vlastně okamžitě druhý den bylo možno, nebo spíš ono se to tvářilo jako, že je to nutno. Buď si vybrat nový Lyoness, anebo si vybrat Lyconet. A nebylo nám oznámeno, že nemusíme dělat nic. A jak tady někdo uvedl, do dneška lidem není jasno, že podepsat nemusí a pokud kliknou na logo Lyoness, tak se dostanou na své staré stránky. Je pravda, že tam nevidíte business statistiky, nevidíte strukturogramy, ale vidíte do zúčtovacího systému, vidíte výplatní konto, moje nákupy a tak dále. Stížené jsou objednávky poukázek, převod dárkových poukázek, člověk musí víc hledat. O co jsme přišli, je mobilní platba, což já vidím docela jako zásadní, protože jsem tuto aplikaci rád využíval. My jsme pracovali tady hlavně na Pozemsku, takže jsme to brali jako důkaz toho, že používáme moderní technologie, že jsme rostoucí společnost, která něco umí. Takže pokud já jsem třeba Lyconet nepodepsal, tak mobilní aplikaci využívat nemůžu.
Je to jedna z věcí v podstatě, kterou jsme rozporovali 2 týdny zpátky, protože v rodině samozřejmě jsou lidé, kteří měli rating, dostali 1000 euro vyplacených, byť je zaplatili na účet do banky, tak je dostali vyplacených na nákupní konto, protože s tím souhlasili, podepsali prostě ten dokument, ale narazili na to, že nemají možnost v podstatě u obchodníka, u kterého chtějí zaplatit. A telefonát do kanceláře v podstatě byl takový, že mám problém, mobilní aplikace pro staré Lionesáky nefunguje, a co s tím máme dělat, protože chceme zaplatit u cestovní kanceláře za dovolenou. A ten pokyn byl takový, napište si žádost a ty peníze vám pošleme na účet do banky. Následně přišel e-mail, že to bohužel nejde, protože se jednalo o peníze z ratingu a že v podstatě ten člověk nemá možnost je uplatnit jinak než nákupem u poukázkového partnera, takže koupit si poukázky k EMVC nebo k nějakému dalšímu partnerovi, ale pokud ten člověk nežije v takovém městě, kde to může spotřebovat, tak v podstatě ty peníze má na nákupním kontě a neví, co s tím. Lajkonetu trošičku, protože já jsem jeden z těch, který taky nic zaklikli, protože takhle mamou mi osvítil Duch svatý. A jestli teda já to ze svého pohledu, protože tomu fakt dneska už nerozumím. Myslím si, že jsem v jedné době byl člověk, který v této republice lahne se rozuměl nejlíp. V této době si netroufám říct, že bych o tom cokoliv věděl už. Je teda fakt, že, musím říct pár věcí, které mě napadnou. Zakliknu Lajkonet, přijdu o zálohy. Získám za to jakési shopping point, který nejdou nějak moc uplatnit. Koupím si voňavku v nějakým jiném multilevelu a přijdu o IDčko, začnu být okamžitě blokovaný a podobné věci. A začnu si potom, když chci být marketér, platit každý rok nějaký poplatek. Shrnul jsem to, tak já jenom tohle o tom vím, nikdo nedá informaci, já na centrále informace nedostanu, moje upline si mě nevšímá, takže já nevím, co mám dělat. Já si myslím, že těch okolností je mnohem víc. Už vůbec to, že pokud se někdo chtěl stát Lajkonet marketerem, tak ho čekalo několik prokliků poměrně složitých, aby se dostal k Lajkonet dohodě. To já už beru jako právně závadné, protože pokud firma takto masivně mění obchodní podmínky, tak by měly být přístupné členům, aby si je mohli nastudovat. Takže já jsem měl k dispozici tu variantu, která platila zhruba těch prvních 14 dní, jak se mi podařilo ji najít. A dneska už si netroufnu Lajkonet kliknout, aby se mi náhodou nepřepnul. No, takže to, co říkáte, si myslím, že je určitě pravda. Jak už tady někdo řekl, bod 14.2 špatný překlad. Když si vezmete nový Lioness, tak se dobrovolně vzdáte z účtovacích jednotek, dostanete nějaké shopping pointy. Pokud kliknete na nový Lajkonet, tak tam byly... Všech zúčtovacích jednotek ve všech možných zahraničních zúčtovacích ano, všech. Úplně všech. Nový Lioness se vzdáváte všech zúčtovacích jednotek a dostáváte shopping pointy. A děláte to dobrovolně. Nový Lioness. Ale pozor, nový Lajkonet není moc velký rozdíl, protože v podstatě tam byly 4 varianty, 3 až 4 varianty, nebudeme zabíhat do podrobností, ale varianta A předpokládala možnost zachování rekeše zúčtovacích jednotek, takže já si to vysvětluji i tak, že mi ty zúčtovací jednotky zůstávají. Ale třeba se mýlím, všechno jsou to překlady. Varianty B, C, D, tak tady je jasně napsáno, nabízí maximální shopping points s podtextem zříkám se mých otevřených objednávek a s tím souvisejících plateb. Takže já si to vysvětluju tak, že jsem si záloh taky vzdal. Takže pokud já zakliknu nový Lioness, tak jsem se vzdal. Pokud zakliknu Lajkonet, tak jsem donucen ji odevzdat firmě také. No, zkušenosti jsou nám vyplaceny provize z těch jednotek i z mezinárodních účtovacích systémů. Provize ano, ale komu patří ty jednotky? Ty nejspíš už taky můžou patřit firmě. Samotné zúčtovací jednotky, uvědomte si, že vy jste za ně dostala stovky shopping pointů. Ne, no. Já si myslím, že mluvíte teď o něčem jiném než já, ale přesně tak, vy mluvíte o vyhospodaření jednotek, já mluvím o vlastnictví těchto jednotek. Koho jsou ty jednotky? Těch záloh, koho jsou ty jednotky a někdo tady podotknul, Hubert přislíbil změnu překladu článku 14.2. Já tady musím avízovat, že i na Lajkonet marketera se stále vztahují všeobecné obchodní podmínky Lioness. To znamená, že se na něj stále vztahuje 14.2, to znamená vyhazov bez udání důvodu. A zrovna tak, když tady čtu, říkám se mých otevřených objednávek, tak se v Lajkonetu v podstatě těch záloh dobrovolně vzdávám.
a zase za ně dostávám stovky shopping pointů, ale teď nevím přesně, co s nimi, protože těch shopping deals je naprosté minimum. No, takže nový Lioness vzdávám se, Lyconet vzdávám se v podstatě také, podle české verze překladu. A to je obrovská chyba, tady je ta právní závada, na kterou já... Starý Lionessa, přesně tak řeknu, kde jsem teda zase 14 dvojků podepsal pod doručení. Ta vám zůstala z roku 2012. Jasně, ale jinak bych ji nepodepsal, tak jsem ani nevěděl, co se tam děje. Tak jsem ztratil přístup. Dál platí to, co vy říkáte, to znamená konkurenční doložka, na to chci taky upozornit. V podstatě Lyconet marketér je koncipovaný jako tvrdý businessman, jako profík, který má od počátku živnostenský list a podepisuje konkurenční doložku, to znamená, že bez svolení Lioness nesmí dělat žádný jiný multilevel marketing. Další velice závadná věc z mého pohledu, a zase avizuju, my jsme vstupovali jako business členové, kteří chtěli investovat do reklamy. A nyní máme být Lyconet marketeři, aby nám byly zachovány jednotky. Ale pozor, Lyconet dohoda je dočasná. Ta platí pouze rok a poté se automaticky obnovuje, pokud jedna ze stran do měsíce nevypoví. Bez udání důvodu. Jakmile přestanete být Lyconet marketér, okamžitě ztrácíte všechny jednotky. No, opět poukazuju na Lyconet dohodu z listopadu 2014. To jsou současné podmínky Lyconet. Můžu se zeptat, když jsme se tam dávali zálohy na pozdější nákup, tak jsme všichni museli napsat do té kolonky, u jakého obchodního partnera. Takže většinou my jsme tam psali Tesco, kód Teska. Vzhledem k tomu, že Tesco není obchodním partnerem, tak je možno třeba žádat pro Lioness peníze zpátky, protože je nemůžu uplatnit jako zálohu toho Teska. Já se obávám, že se Lioness bude ohrazovat a odůvodňovat to tím, že vždy platilo, že ten obchodník může být kdykoliv změněn. Že pokud není Tesco, můžete použít Interspar, Taco Fashion a tak dále. Já jsem si vyloženě do té žádosti napsal, že chci uplatnit u Teska, protože Tesco není. Tak já bych chtěl ty peníze u Lioness zpátky. Zkuste vyzvat, rádi se dozvíme výsledek. Já si myslím jednu věc, že by bylo dobře vytvořit platformu, i když vlastně Jirka ji už vytvořil, kde všechny relevantní informace budou shromažďovány, protože si myslím, že je nutné, abyste ty relevantní informace měli o tom, jak postupovat. Já v podstatě jako odborník na multilevel marketing budu řešit multilevelové kauzy. Budu řešit všeobecné obchodní podmínky jednotlivých firm a na Králi multilevelu, na portálu, který jsem loni založil, tak se ty jednotlivé společnosti v podstatě budou rozebírat a budou se tato témata komunikovat. A teď to neříkám proto, že chci rozebírat Lioness a jejich obchodní podmínky, říkám to z odborného pohledu, že chci těm lidem dát v podstatě náhled na to, jak vypadá která společnost, jaká jsou tam rizika. A protože ta situace je tady taková, kdy ta změna prostě tady je a přechod na nějaké nové podmínky, tak byste skutečně měli ty věci komunikovat. Já z mojí strany, protože v tuhle chvíli už nepřestávám existovat v rámci Lionessu, tak budu informovat o tom skrze naší právní kancelář, jak se vyvíjí naše kauza, jak se vyvíjí v podstatě to, co se týká našich společností plus nás jako privátních osob. Takže tohle budeme dál prostě dávat informace ven, že cokoliv půjde jako další krok právní kanceláře, tak chci, aby na tom portálu, nejenom na Králi multilevelu, ale i u Jiřího, prostě bylo, abyste měli informace o tom, co se tam odehrává. A pro mě by bylo nejlepší, kdybychom se dohodli, prostě dohodnout se, aby žádná kauza prostě nemusela být a na druhé straně, aby možná ta nedorozumění ve špatné interpretaci nových podmínek, tak aby byla vyřešena, aby se lidi cítili v bezpečí. A to si myslím, že je nutné řešit. Já jsem to řešil, když jsem byl členem prezident týmu, tak prostě tohle je to, o co mi šlo. Šlo mi o vás v rámci toho, že jsem cítil nějaké nebezpečí všeobecných podmínek a proto jsem se za to prál. Dneska už nemám nástroje k tomu, jak se prát za vás uvnitř, protože už uvnitř nejsem. Ale zvenku jako odborník na tuhle branži, tak se za to chci zasadit dál, aby jste skutečně dostali správné informace a dostali jste se k nějakému řešení.
Já bych v tuhle chvíli, protože si myslím, že to je tak ještě na hodinu, na dvě prostě tady sedět. Inspiro je oficiálně otevřeno do 9, já jsem řekl, že tady budu klidně do 10, do půl 11, takže už to vezměme tou volnou formou. A když tak poslední otázku, Jirko, a pak už tou volnou formou, já si myslím, že pak z toho vznikne i v podstatě jakoby záznam z toho dneška a ty nejpodstatnější informace budou zachycené a budou komunikované dál mezi vás, protože jsem dostal desítky dalších žádostí od lidí, kteří neměli šanci se zúčastnit. Je tam plno lidí ze Slovenska, kteří chtějí záznam z dnešního dne a myslím si, že je budou zajímat všechny relevantní informace. A za mě osobně, protože pak se budu povídat s vámi jednotlivě, ale za mě osobně bych vám chtěl obrovsky poděkovat. Jednak za ty roky, které jsem prožil s vámi dohromady v rámci Lionessu, těch 12 let od toho roku 2003. Umožnili jste nám nahlédnout do pro nás života, který jsme předtím neměli možnost žít, protože skutečně jsme se dostali hodně daleko v rámci téhle branže. A chtěl bych vám také poděkovat za to, že jste dneska přišli, protože pro mnohé z vás to nebylo jednoduché se zvednout a jet za Jaroslavem. Dneska je tady i pár lidí, kteří tady jsou, protože se mnou jdou po mé nové cestě, po které já jdu. A já začnu komunikovat v rámci PR a prostě dalších věcí, takže se lidé začnou dozvídat o tom, kým jsem dneska. A možná něco malinkou jste viděli, nechápali jste toho traktoristu v těch montérkách. Za pár měsíců to pochopíte, proč to tak je, proč jsem to udělal, kam mířím. A já budu moc rád, když zůstanete v mé blízkosti, když zůstanete se mnou a vždycky budu stát za vámi. A ať už tím, že platíme právníky, ať už tím, že se budu snažit vám poradit a být vždycky oporou v každém okamžiku. A jsem moc rád, spadlo to ze mě teďko, že jsem po těch 2 letech mohl říct to, jak se cítím, a co jsme prožili a že jsem tady pořád, že jsem nezmizel a že Jaroslav tady je, jenom je to někdo jiný v této chvíli. Děkuju moc.